Čau, vítám tě u nového videa. Dneska tady máme třetí díl toho, kde hledám auta, bazary a portály. A projdeme si dneska více japonské portály. Potom si najdeme dvě facebookové stránky, jednu zaměřenou na drift a jednu zaměřenou vložně na tuning na české scéně. Potom si projdeme ty vinka, které jsem mi posílal na e-mail. Vybral jsem jich tam pár, protože jich tam se fajn hromada. Takže ty si projdeme přes Car Vertical. Plus má přijet kámoš se svojí voňavkou Audinou a já si chci zkontrolovat i jeho auto, protože ho strašně vynáší do nebes a já jsem zvědav, jak na tom je. Takže nebudem to protahovat a jdeme na to. Jako první si projdem portál, který je celoevropský, jsou tam jak auta, tak motorky a je to theparking.eu. Můžeme se podívat, zase si zkusíme asi nějaké německé a nějaké japonské auto. Můžeme klidně, dáme tam tady je zrovna 30 v nabídce, tak zkusíme dát 30, jak jsou na tom 30 tady. To nebylo na 30, ale na veterány sekce. Každopádně tady Tatra, husté, nějaké Fiaty, Pragovka. Jsou tady hodně zajímavé kousky, ale nás zajímá spíše BMW E30. To by měl Danek radost, kdyby to viděl. Pěkně, tady je nějaká. 69 000 euro za 30. Potom tady je jedna šestka, 9000 euro. Sleduj ten body kit. No, ne, husté, to vypadá dobře. No, ten zadní nárazník není nic moc, ale jinak vypadá fakt pěkně. Tady retro basák pěkně v zadních sedačkách. Kompletně dělaný interiér. Jako někdo si s tím pohrál a podle mě na to, že to má, je to za 119 000 korun, je to 2,5. Otázka, jestli to není swap. Koupeno v CZ, dokonce husté. No každopádně můžeš vidět, že v tom autě je nasypané fakt hodně času a hodně peněz. A myslím, že ta cena není zas tak hrozná. 320, 5,5 tisíce nebo 5600 euro. Tady je Cabrio, 15 000 euro. Vidíš, že ty 30 už šly fakt brutálně do ceny. Když se to prodávalo za 4, za 5 tisíc a teďka koupíš tak za 40, za 50 tisíc možná kastly. Takže prostě brutálně to šlo nahoru. Tady je dokonce nějaká driftovací V8, husté. No, to vypadá dobře. To je ještě V8 kompresor, to má 420 koní a 600 krouťák. Tak to je masakr. A je to z Polska. Tak to je husté. To je husté. Zase znova se opakuje to, co říkám pořád a dokola, a to je to, že Poláci jsou úplně někde jinde. Hlavně podle mě je to driftový stát. Každopádně tahle 30 vypadá skvěle. Máme tady zase další nějakou, ta vypadá 320, to vypadá, to bude spíš na nějaké vrchy. Tady je nějaká další. OK, to... Aha, ono to dokonce asi zhromažďuje různé inzeráty z různých portálů, protože nás to hodilo teďka na autobazar.eu, což jsou Slováci, je to něco jako u nás třeba... něco jako Tipcars třeba, něco takového. Vypadá to, že The Parking združuje ty inzeráty a potom, když ho vlastně rozklikneš, tak ti to hodí na tu danou stránku, na které to je. Což je super, protože na jednom portálu máš nabídky ze všech různých dalších portálů. Takže vidíš, že těch 30 je tu hodně, ty částky už začínají být pomalu astronomické, moc se to tady nehybe po 200 tisíc, takže pokud chceš 30, měl bys do toho jít co nejdřív. Je tady do strany s těma 30, takže za mě paráda. Zkusíme nějakého Japonce. Dáme si tam Skylinea. Ale. Noho, no, ale pěkně. Našlo nám to hodně kousku, 3 stránky. Což je na Skyline docela dost. GTR Nismo. To je z Polska, to je GTTčko, to jsem se díval. Maďarsko. Je vidět, že to združuje fakt ze všech možných portálů. Mě zajímalo tenhle, takže nezůstane to na tom Theparking, jakmile klikneš na ten obrázek, tak ti to přehodí už na ten portál, na kterém to je. A tenhle Skyline vypadá šíleně. Tyjo, tak to je masakr. S tím si někdo pohrál a ta cena je kolik? 37 000 euro. To už je dost, ale zase můžeš vidět, že na tom někdo nechal fakt kus práce. Jako další tady máme z Německa GTR za 234 tisíc euro, což je brutálně vysoká cena, ale GTRka už prostě letí extrémně nahoru. Je to nedostatkové zboží. Tohle vypadá, že
v hodně, hodně zánovním stavu. Tak to je masakr. To je masakr. Potom tady máme další ze Švýcarska za 84 tisíc euro. 84 tisíc euro. Vidíte, že to jsou verze GTR, takže já se nedivím té ceně. Protože prostě ty auta nejsou. Můžeš vidět, že tady nejsou žádné takové ty rozpadliny. Všechno jsou to fakt pěkné auta. Vypadá to, že to je od majitelů, kteří se o to starají. Tě bychom mohli zkusit schválně Toyota Supra. Super, jsou tady, husté. 9000 euro. 50 000 euro to bude určitě s turbem. Tadle bude bez turba. Ale vidíš, že na to, že těch super není tolik, tak tady se jich zhromáždilo docela dost. My se teďka vrhneme na další portál a tím je všem známý eBay, který určitě nemusím představovat. Všichni ho znáte, ale chtěl jsem ho tam zahrnout, protože někteří třeba tam kupují nějaké maličkosti z Číny a tak, ale dá se tam sehnat i skvělé díly a dá se tam sehnat i auta za relativně dobré peníze. Zkusíme tady dát jenom vyloženě auta. Samozřejmě, že nám to najde spousty různých třicítek. eBay je skvělý v tom, že to je prostě mega propálený portál a najdeš tam od dílů, od prostě doplňků po auta, po náhražky třeba narazníků. Takže třeba chceš jenom M-kový narazník, tak prostě na eBay ho seženeš, protože tam fakt najdeš úplně všechno. Je to prostě něco jako v Polsku. V Polsku dávají všichni všechno na Allegro, tak eBay je ve podstatě celosvětový. Ale myslím si, že to nemusím úplně vysvětlovat, protože eBay rozhodně zná úplně každý. Nebo zkusíme S14. Nissan S14 Zenky. Yes, najdem tu spoustu dílů od originál blatníku. On si za ty originál blatníky 26 tisíc. To je docela dost, ne? Každý prodejce si tam může určit svoji cenu, takže je to jejich volba. Tohle se mi mega líbí mimochodem. Přestavba vlastně na tu přední masku, která vypadá úplně mega šíleně. A zatím jsem tohle auto viděl jenom na YouTube, protože podle mě není moc bláznů, kteří to celé přestaví. Ale to auto hlavně potom vypadá úplně jinak, už to nevypadá moc jak Japonec podle mě, víc jako Američan nějaký, ale je to kruté, že to jde takhle přestavit. Můžeš tady si na světla, různé bodykity, prostě ve své podstatě na eBay fakt seženeš úplně všechno, akorát prostě dostáváš to sem z celého světa různě, záleží kde to je, z Čína, Amerika, Anglie a tak různě. A sem tam to trvá. Ale je to prostě jistota. Tady jsou ty JDM světla, které mám já na svojí 14. Jo, takže vidíš, že tady toho je fakt hromada. Že pokud se ti nechce hledat po různých portálech, běž na eBay, tam to určitě najdeš, ale může se stát, že na těch portálech nebo na nějakých facebookových stránkách to najdeš mnohem levněji. Půjdeme si teďka projít Car Vertical, se kterým nějakým způsobem spolupracujeme. A já jsem se rozhodl, že na tenhle e-mail, který jsem dával už do minulého videa, jste mi mohli poslat tvoje vinko, tvoje SPZ-ku a všechny údaje o autě, abych to mohl ověřit. Psalo vás úplně mega moc a já jsem vybral dneska 3-4, které ověříme a potom v dalším díle se zase páme na další. Takže na tenhle e-mail mi klidně posílej zase vinko, ideálně to bude asi nejlepší, jde tam i SPZ-ka, ale radši vinko. A možná vyberu zase právě tvoje auto, ověříme ho v dalším videu, podíváme se na něho, snad nebudeš zklamaný, snad to bude všechno OK, protože na Car Verticalu najdeš spousta věcí, které kolikrát můžou některé autíčkaře i mrzet. Ale zase je to dobré, když si chceš nějaké auto jet koupit, nebo sedíš doma a můžeš si to auto ověřit, aniž bys tam jel. Mně se třeba takhle stalo, jo, když si Nalča kupovala Mini Coopera, tak jsme ho takhle ověřili a díky tomu, že jsme ukázali prostě tomu majiteli, že to auto bylo nějakým způsobem prostě opravované, byly tam nějaké prostě věci, tak jsme se s ním dokázali bavit o rozumnější ceně, protože on to sám nevěděl, protože se na to vykašlal. Takže kolikrát lepší si to zkontrolovat. Jako první tady máme BMW 330i. Nerad ti to říkám, pokud se teď díváš, ale je tam nějaká nehoda. Podíváme se na to. Tady vidíte historii, je to v Nizozemsku, bylo registrováno někde, mělo údržbu někde. Druhé poškození v Nizozemsku. Kámo, nerad to říkám, ale možná tam bude něco špatného. Vlastnictví se změnilo v Nizozemsku, takže to někdo prodal v Nizozemsku zase. Několikrát to bylo prodáno v Nizozemsku, potom to šlo do Belgie, akorát si úplně nejsem si tou vlajkou, ale potom to šlo zase do Nizozemska a potom to šlo do Česka. Bylo kontrolováno v Česku.
policejní vozidlo používané jako taxi, nic takového nebylo nalezeno, takže to zní dobře. Kontrola odcizení ve všech státech, které Car Vertical nabízí a poskytuje, tak to je v pohodě. Počet najetých kilometrů, vypadá to, že to všecko, jo, všecko to sedí, takže to není stočenka. Potom tady máme kontrola najetých kilometrů, odpovídá skutečnosti, všecko je v pohodě, co se týká tachometru. Poškození, je tady v Nizozemsku, to jsme mohli vidět. Je tam oprava za 500 až 1500 euro, což by nemuselo být úplně tak hrozné, ale možná o tom víš, těžko říct. Tohle je všecko v pohodě. Specifikace. Ty specifikace tam jsou kvůli tomu, aby si zkontroloval, jestli to všecko sedí tak, jak to auto máš, jestli tam třeba náhodou třeba není převařené vinko nebo něco. Tady jsou potom nějaké rady a tipy, kde si zkontrolovat vinka a tady ty všechny věci. Plus je tam kontrola nějakých standard nebo klasických vad u těch aut, které tam mohly být. Plus je tu samozřejmě nějakých pár dat k tomu, co si máš zkontrolovat na tom autě. Stav pneumatik, dejte pozor na poškození hlavového těsnění. By mě zajímalo, jak na místě, ale OK. Zkontrolujte všechny hladiny kapalin, zkontrolujte barvu, kouře z výfuku a tyhle prostě standardní věci. Jako další auto tady mám Jaguar X-Type X400. Tady máme zase nějakou nehodu. Doufám, že nebudete nikdo smutný. To je taky z Nizozemska, to je husté. Nizozemsko. A to šlo přímo do Česka. A bylo to tu kontrolováno, několikrát dvakrát registrováno. OK. Omezení použití vozidla a vlastnictví. Ne, v pohodě. Kontrola odcizení, v pohodě. Počet najetých kilometrů. To je všechno v pohodě, tak jak má být. Škoda, že tady to není tak rozvinuté u tohohle auta, ale nevím proč. Potom tady máme kontrola najetých kilometrů, to všechno sedí. Poškození 500 až 1500 euro. Kontrola vlastnictví, tady je všechno v pohodě. Kontrolní seznam, tady zase vidíš, kde si máš zkontrolovat vinko, jestli sedí. Jako další tady máme Škoda Octavia Kombi. Tady to vypadá na počet najetých kilometrů, tady je asi nejspíš špatný, dostaneme se k tomu. Můžeš si zkontrolovat tady vinko, jestli to je právě tvoje auto. Takže bylo kontrolováno v Česku, registrováno v Česku, kontrolováno, registrováno. Takže vystřídalo poměrně dost majitelů. Omezení použití vozidla vlastnictví, všechno je v pořádku. Kontrola odcizených vozidel, všechno v pořádku. Tady počet najetých kilometrů. Tady to nějakým záhadným způsobem skočilo rapidně dolů z 245 na 149. Takže nerad ti to říkám, ale vypadá to jako stočené. Nevypadá, ale asi je nejspíš. Tachometr může být upraven, nálezem problém, všechno ostatní může mít v pohodě. Potom tady je husté, to u ostatního aut nebylo. Je tady ukázka údržby na tom autě a jsou tady i zhruba předpokládané minuty, což ti ukazuje, že samozřejmě může tam být nějaký problém, ale ukazuje ti nějaký průměrný čas nejspíš toho, jak dlouho by se to auto mělo opravovat. Takže než půjdeš do servisu a řeknou ti, dělal jsem to 4 hodiny a dělal to půl hodiny. Poškození, to vypadá dobře, nenašli jsme žádný důkaz o nehodách. Poškození, tady vypadá všechno v pořádku. Seznam zemí, v nich jsme provedli kontrolu. Tady vidíš všechny země, ve kterých to prošlo nějakou evidenci aut a tam se to zkontrolovalo. Kontroly vlastnictví, všechno v pohodě. Tady toho je mnohem víc než u ostatních aut. Specifikace, tady se můžeš zkontrolovat, jestli to všechno sedí, ta výbava. Vybavení dodávané výrobcem, to znamená, jakou výbavu bys tam měl mít v tom autě. OK, tady toho je fakt hodně. Jsou tady trošičku i takové zvláštní věci vypsané, ale OK. Kontrolní seznam zase, kde se máš pát novinka. A mějte na paměti, co by se měl zkontrolovat, tady toho moc není. A tady jsou zase klasické radiotypy, takže to jsme si procházeli. Jako další tady máme Audi S4 Avant Quattro. A tady to vypadá, že je nějaká nehoda. Bylo kontrolováno v Česku, registrováno v Česku. Poškození tady vidíme. Kontrolováno, registrováno. Takže už to taky pár lidí mělo.
omezení použití ve vlastnictví vozidla, všechno OK. Kontrola odcizení vozidel v pohodě. Počet na těch kilometrů je taky OK. Potěším tě. Projdeme zase tu údržbu, tady vidíme pěkně v takové stopáži. OK, tohle je super. A poškození tady máme 10 až 15 tisíc korun, což si myslím, že není nic jako závratného, to nemuselo být nic velkého. Kontrola vlastnictví, tady je všecko v pohodě. Jo, tady je všecko v pohodě. Specifikace v angličtině. 253 kW, to asi pojede. Husté. A volant dřevo, to je můj člověk. A kontrolní seznam, zase kde si můžeš pát, jestli jsou vinka, všechno OK. Mějte na paměti specifikace, nevýhody a připomínky modelu. Nebyl nalezen žádný relevantní problém, takže vypadá to, že to je dobré auto. A potom je tu zase klasická kontrola. Před chvílí přijel ten můj kámoš, má taky Audinu a je to prý strašná voňavka, tak uvidíme. Vememe si jeho techničák, naklikáme ho tam a já jsem na to sakra zvědavý. Tak jo, zadali jsme si vinko a já vám moc tě nepotěším, protože vypadá to, že tady je nějaká nehoda. Každopádně uvidíme. Bylo registrováno v Česku 2015. To zkupal ty 2015 už nebo ne? Ne. Ještě ne, jo? OK. 2017 poškození, kontrolováno Česko, pojištěno, no zjištěno poškození 2018, takže to bylo dvě bouračky asi. A ty jsi to registroval 2019? Jo. Jo, tak to si ty už. OK. Omezení použití vozidla vlastnictví, všecko v pohodě, kontrola odcizení. Kamu to auto je kradené ve třech státech? Já si srandu? Ne, kecám. OK, počet na těch kilometrů, to všecko sedí. Je to rok 2003 výroby, nebo? Jo. Jo, tak to sedí, super. Kolik to má najete teďka? 324 km. 1000 km. Husté, tak to je husté, tak to fakt sedí. Tady je odhadovaný počet na těch kilometrů 329. Takže ono to sedí vlastně s tím, co tady jako udávají. Jako průměr nějaký, nebo fakta. A údržba, takže zase tady máme nadcházející údržbu, to je 330 tisíc, takže to tě za chvilku čeká. A je tam, kámo, chladící kapalina, takže všechny kapaliny, brzdovku, prostě bylo by dobré tam teďka všechno vyměnit. OK, pojďme na ty nehody. Takže, no to nebude zase taková voňavka, jak si říkal asi. Takže to úplně. Aha, počkej, takže ty jsi věděl, že to je bourané. Jo, věděl. Ale nevěděl jsi, kámo, že odhadované náklady na opravy byly 70 až 80 tisíc korun, nebo věděl? Ne. Byl to vpravo vepředu nárazník, vpravo vzadu nárazník, a takže to dostalo na bok celý. Je to možné? Jo, je to možné. Jak jsem dával dolů nárazník, tak tam je psané, že je to vyrobené v Turecku, takže... Takže ty máš tureckou Audi? Jo. OK. Takže to asi podle mě to šlo na svodidla nebo na něco, nebo těžko říct, no ale je to celý bok kompletně, takže... Takže to vypadá, že to dostalo pecku. Ale tak jestli s tím do toho šel, a to jsi mi trošku zavlhal. Kámo, to je voňavka, to je voňavka. Tak teď už vypadá hezky, ale ne, úplně to tak nevypadalo asi. Tady je všecko OK. Jo. Specifikace v angličtině. Kolik to má výkon? 74 kW. Husté, tak to sedí. To moc nejede, ale zase to, kolik to žere? To bude žádat tak 6 litrů, 5? 5,5 litrů. Husté, tak to je husté, 5,5 litrů, to je slušné. To je 1,9, no, to je paráda. A výbava tady je... Není tam nic speciálně vybavěné? Ne? Je to úplně standard. Okay. Mějte na paměti specifické nevýhody a připomínky modelu. Tady je 3 litr TDI V6. A ty máš ale 1,9, takže ten to si tím... Ten do těch novějších modelů až... Jako po phase, jo? Mhm, okay. Takže to nemám. Aha. A Multitronic EQ. To znamená, že tam Multitronic je to převodovka, ne? A ty máš tam, ne? Ty máš manuál? Manuál. Okay. Takže to asi nabízí, jako, že si na tyhle věci máš dát pozor u těchto modelů. A zase klasická kontrola. OK, takže není to úplně taková leštěnka, jak si zmyslel asi, ale je to v pohodě. Každopádně teď to vypadá moc hezky. Vypadá to skvěle. A ty jsi tam dával vlastně vrep na to, že? Husté. OK, takže Car Vertical jsme si prošli. Na tenhle e-mail mi klidně poslali zase vinka. Já potom možná vyberu právě tvé auto, které si zkontrolujeme v dalším díle. A teďka pojďme na portál, který je vyloženě zaměřený na japonské auta.
a je jich tam hromada. Takže portál, na kterém najdeš vyloženě japonské auta, se jmenuje japanpartner.com. Jsou tam samozřejmě i nějaké bavoráky, nějaké Mercedesy a tady tyhle auta, ale je to hodně zaměřené na Japonce. A na export vlastně japonských aut tady k nám. Takže pojďme se podívat třeba na Toyoty. Supra, 9 kousků, OK. Čekal bych trošku víc, ale i tak. Prodáno, 1 za 34 tisíc euro, prodáno, 1 za 13 tisíc euro, což není úplně tak hrozné, si myslím. Samozřejmě není to turbo, bude to vlastně stejný motor, jako má Honza. Ale můžeš vidět, že tady jsou i Supry, které už se prodaly, takže si můžeš projít nějakou historii toho, co tu všecko bylo. A byly tu zajímavé kousky. Budeme se teďka pát na Silvie, což je vlastně S13, S14 a tyhle modely. Je tady jedna 15, PS13 tady je. Ta je prodána v aukci za 5000 euro, za 5000 euro se prodala PS13. Tak to je husté, to nemůžu říct ani Rudkovi, který... Rudko, našel jsem tady PS13 za 5000 euro, kámo. Ale už je prodána v aukci. Tak to je hodně dobrá cena. A tady je za 3600 euro, kámo. Takže... OK, moc jich tu každopádně není, ale jsou tady nějaké Skyliny. RX 7. Pojďme se podívat. 22 000 euro. Pravostránka určitě, ale ta vypadá moc hezky. Můžeme se schválně podívat na nějaké RX 7. Yes. Prodáno. Tady je za 23 000 euro. Tady je za 12 000 euro, ale to není FDčko. Pusté, tady to je celo, to vypadá nějak... No, pojďme se na to, ze srandy. Okej, tady se s tím někdo snažil asi vyhrát, ale... Buď to nedotáhl do konce, nebo to udělal, a pak si to koupil někdo, kdo to už asi tak neřešil. Každopádně klidně si to projdi, je tam toho dost. Jsou tam bylo zajímavé kousky. A... Příště v dalším videu si zase ukážeme další nějaký japonský portál. Ale teď už se pojďme podívat na facebookové portály. Jeden český, docela zajímavý pro nás všechny driftery, je driftbazar.cz.sk, na kterém je 4400 členů, což není úplně málo. Koupíš tam kola, koupíš tam různé ramena a věci, můžeš si tam i radit s lidma. A tak, takže rozhodně tohle doporučuji, já to často sleduju. Jsem tam snad sehnat zajímavé věci. Takže určitě klikej, sleduj tuhle stránku. Není to o tom, že bych driftbazar.cz.sk měl něco společného, ale fakt se snažím doporučovat pro každého něco a snažím se hledat portály i na Facebooku v Česku, takže tenhle rozhodně stojí za to, já ho sleduju docela často a tam se dají sehnat minimálně náhradní díly a tady ty věci. Takže za mě super stránka. Jako další je tady mega podle mě propálená a to je Tuning Bazar, na kterém je hromada, tam je 69 000 členů, což je úplně super, protože zase můžeš tam chodit pro rady, můžeš si tam radit, koupíš tam spoustu zajímavých věcí a je tam toho fakt hromada. Je tam 70 000 lidí, takže ještě aby tam toho hromada nebyla. Samozřejmě je to trošku směska všeho možného, jsou tam prostě Němci, Japonci, díly, kola a všechno možné, ale můžeš si to vyfiltrovat všechno tady v hledací skupině, což ti asi říkat nemusím, protože určitě to znáš. Ale jak říkám, za mě parádní český portál, kde se sdružuje hodně autíčkářů. Tak jo, tohle je pro dnešní díl úplně všechno. Já doufám, že jsem ti pomohl, že máš nějaké další portály, které můžeš sledovat. Pokud chceš, projdi si i první a druhý díl, ve kterém najdeš spoustu dalších portálů. A v příštím videu se podíváme zase na z vašich aut, možná právě tvoje. A projdeme si nějaké z našich aut tady na Car Verticalu. A podívám se na další stránky. Díky moc, že jsi díval na tohle video. Pokud máš jakýkoliv dotaz, klidně ho napiš do komentářů pod tohle video a uvidíme se společně u příštího dílu. Takže mějte se hezky, zatím čau.